Ale to je úžasný kombo. Grubaši Berserker, Whirlwind a Rampage. Neříkej mi to. Neříkej mi, že to necháš ty. No, já potřebuji nějaký startovací karty. 1, 6, 5, 1. 1, 6, 5, 1. A 0, ne? No a 0. 1, 6, 5, 1, 0, 1. Ty vole, Murloc Power Incoming, ty vole. Murloc Power Incoming, ty vole. Gain empty mana crystal. Co? Lose a mana crystal, aha. Já budu za to nemám vypadě. My fuck to you. Taková veverka. Čo pak dostal? Je. Ne. Jestli si myslíš, že ti to pomůže. Dokonce 2. Kurva. Ne, já nechci mít znovu 4 many. Nedělej. Tome, dělej. For the wild. For the fucking wild. I will fuck your ass down. Teď kdyby mi přišel Grubaši, ty vole, bys byl v prdeli. No to se mají tak. Tak já mám Whirlwind a Enrage. To Benza není ještě moc. Když tam je jeden Benza miniona. A Enrage je plus 2 damage. Don't care. Don't care. Shut up. Because the world is... Full Facebook. Co to bylo? Prej to bylo. Jsi to naplno, ne? Jo. Ty jsi kokot. Prej, ty jsi aký kokot? Prej to bylo. To čo bolo? To čo kurva bolo? Je. Kombo. Ty vole. Teď mám takový I am the blade z Major mám, ty vole. Get wrecked. Drž piču. By Šmurf. Piču vole, zdre. Moment, ale říkaj, že tam mají 2 ty. Yes. Ale Grubašiho ještě v ruce nemám. Ty jsi říkal, že tam máš 2 executy. V ruce nebo v deku? V ruce. A 2, jo? Máš v ruce. Ne, v deku. Pak mám v ruce mám Whirlwind, Enrage, Stormwinda, Sunwalkera, Bravo. Stormwinda. Cože? Stormwinda? Ano. Ty musíš tu legendárku na ty vole, na Warlocka? Ne, myslím Stormwind Champion. Dobře, budu ti věřit. Your other minions have +1/+1. Lepší. Fakt? You don't say. No, ty vole. Au. Když on vytáhne něco za pane bože. Za co, pane bože, za co? No tvůj mámu Prestačte se prostýlit. Za co, pane bože, za co? Nechám s nás se napálit. Drubu. Aspoň jsi tam nedal tu moji Mark of Nature. Za co, pane bože, za co? Prestačte to prostý. Kdybych zadal Face Hunter, tak mám takový, že si asi docela slušně v prdeli.
Za co, pane bože? Já čekám pro toho Grubašiho. Hey, why you do this? Jestli mi teď přijde, tak budu hodně rád, když on pojede do face. No jasně. Mrtvo. To nejsem tu rád. Grubaši, prosím. A to taky není špatný. Ježišmarja. Ale to a tak ty, vole, mě to nebude zabíjet, hej, to jeden. Urá, vole, thank you of the silence, no. Ne. You won't. Oh my god, Yeah. he will. Ty fakt chceš po mně, abych tam hodil ten braml, že jo? Tak ho tam hoď. Přežije mi ten keeper. Ne! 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 OK, tak si budeme tlačit po koncích. Takže počkej. Moment. Takže tohle. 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 A tohle. Bot! Báp! Jo! Ježiš, on má ne. Do píči, Je do to doma. píči, lidi, do prdela, ty zmrte. Čus kurvená. Do prdele ty zmrte? Zmrte skurvená. Mrtě. Už táhni do prdele. Be my ancestry, se dává bridge. Táhni do prdele. Mám ještě Počkej, já tam hodím nějakýho levnýho miniona, pak bravla, o cože přežije ten levný minion. Jo, tak pojď. Ještě mi toho levního miniona, že? Jestli lid nepřežije, tak jsem v prdeli. Krakl? Ne, Krul Taskmaster. Počkej. Jo, tak to tam. Tak Just jo. do it. A pojď. A pojď. Ne! Jo! Ah, there you Ah, there you are. Je to jsem dostal. Zlatý je to zmana. Oh, to je lepší. My to necháme čekat. Au. Já potřebuji někde sehnat 3 damage. Tady jsou 3 damage. Ne! Mám to na rýsu. Není takový přišel. Cože? Já nemůžu, ty vole, počkej, to dává 2-2 a jo, no. A to zahraju pod Hunterovi, když to nejde, ale... On! I have the power! Za co, pane? Za co? Trestáš tento prostě. Teď ještě má jak pojď. Za co, pane bože, za co? Nechal s nás se napálit. Dívej ty čuráku jeden. Moment, já si musím vymotat prst z kaničky. Proč spaničky? Easy, máš návno dick. Shut the fuck up. Easy. Ne, ale víš co, někdy by přišel ten berserker trošku dřív. Tak by to stejně nedal. Ty tam nepotřebuješ charge, víš, tak jsem si nechal, nepotřebuješ mít toho zasradýho emperora. Drž hubu. You don't want no to have a combo. What is happening? I don't know. But you are son of a bitch.
Já přemýšlím, jestli z těch dvou paysafe card deck, co tady mám, bych složil 2 eura na BlackRock. Aha, on to stojí 5 Eček, tak to nebrat. 2 eura na BlackRock, aha, ono to stojí 5 Eček. Tak ne, asi. Všechno to stojí 5, ale... You don't say. Nazdar.